Hej, vstávej. Máme práci. Dobre. Vem si věci a jdeme. No živur mám pri sebe, takže poď. Lidi mají zase nějaký problém s elektřinou, tak to po nás chcou, aby jsme to opravili. Zase? Šmejdi jedni. Ale tá elektrina v poslednom čase veľakrát vypadáva. Dobrý. Zdravím, Nazdar. dobrý ráno. Tak, Nazdar. co potřebujete? Tak ideme opraviť zase ten generátor a potrebovali by sme nejaké ty zbrane. Dobře. Tak, na. Díky. Tobě tohle a tohle. A ještě si vemte tohle. Díky. A tady to máte, kdybyste šli ven. Ďakujeme. No, jo. Tak jo, můžeme jít? Nikolaj. Môžeme ísť. Tak dobre, tak poď. Tak jo, jako vždycky. No. Sakra, to je smrad. Fuj. Tak jo, hurá do práce. Ja som zvedavý, ako sa to zmenilo zase na povrchu. No. To jo. No, tak už musíme... Stát. Nebo střelím. Dostat, co to děláte? To my sme sa chceli opýtať vás. Mě? Toto je náš generátor. Já jsem asi tam první, takže co tady děláte? Jdeme opravit tu věcičku, jo, takže bys nás mohl pěkně pustit. Jasně, a dělejte to pořádně. Kdo si? Tak je to jsem zase sám. nějaký kretén. Jdeme. To si říkej na svou mámu. My sme dvaja, máš nejaký problém? No tak šup do práce. Nikolaj, už asi vidím, v čem je ten problém. Vidíš, jak je to zarostlý? Počkej. Skús tým troška nejak pohýbať, lebo pokiaľ to nenahodíme, tak sme bez energie. No tohle tu špínu budeme muset dát pryč, teď to nejde. Prostě Tak- nereaguje to. No tak ale čím to dáme preč? Môžeš mi to odripovať? Je sekla. Ukáž, skúsim to. Nie, nejde. Budeme to muset vyčistit. Ale čím? Já se do toho pustím s Vladimírem. Jo? Dobre. Kam pak? Idem zavolať jednoho z mojich kolegov. Aha, no, tak to běž. No. Chceš ísť so mnou? Jasně, a proč ne, nudím se tady už celý dny. Fuj, to voda je pěkně špinavá. Teda, že je to kámo. Ale nie. Zdraj! Nosa lidí! Co se děje? Vladimír, otvor! Vladimír! Vladimír, otvor! Co? Ježiši, co se děje? Nosa lidí! Můžete mi sakra vysvětlit, co se děje? No, zoznámite s nimi. Sú to nosa lidí a sú to dosť hnusné príšery. A proč ne postřílíte? Nemáte zbraně nebo co? No to... Mají strašně odolnou kůži. Na vrchu majú pancír a trafíš sa iba do brucha. A jak se toho můžem zbavit? Maximálne tak brokmi. Já jsem našel jednu věcičku. Počkejte, já pro ní dojdu. Počkaj! Mami, Však Ruslan je tam! a sakra. Musíme jít za ním.
Jasné. Tak Já jdu první, mám zbraň přece. Dobre. Já mám bazu. Poďte, rýchlo. Ale nie, už ich počujem. Strelajte! Strelajte! Okej. Já musím to nabít tu bazu. Nestrelaj s tou bazúkou si na hlavu! Odpálíš polovicu metra! Moja hlava. Nikolaj, stavej, sakra. To byl vážně dobrý nápad, ty, ale s tím raketometem. No tak... Co udělat, když je neprostřelíš? Je odpálit? No to už tu nejsou. A přesto, Nikolaj, ty idiote, proč pro boha si neuhnul a začal, jen tak si tam stál, bránil se rukama, to je největší debilitina. Ja som tam začal strieľať, čo si to nevidel? Možná jsem to přehnal, že jsem použil ten raketomet, ale aspoň něco. Teď jdeme pro toho, zapomněl jsem jeho jméno, to je jedno. To si děláte snad prdel, ne? Kdo tady střílí s tím raketometem? Tuto Vladimír. Já to nebyl. Ale ty máš velkou pravdu, protože pak tě mohl tady zasypat. No, Kripla blbej. Vladimíre, do prdele! Bacha na ten drát. Pozadvierajte dvere. Já když tak počkám venku už, jo, když tak tady... Ne. Když tak na vás zahouknu, když něco poběží. Jo. Dobre. Poďme Já tam. to uklidím radši. Dobre, ja idem dozadu. Počkej na mě. Jo, tak dúfam. Poď. V pohode? Jo, v pohodě. Toho uchyla tady už nechci ani vidět. Tak Mohlo fajn. mě to zasypat. Bože, tak jsem se snažil udělat něco dobrýho. Ty vole. Vděčník. Je to pravda, že ťa tam skoro zasypal, ale bola to zase dobrá možnosť na odohnanie nosalidov. Keby to nespravil, tak nás tam aj pozabíjajú. Vieš, že na nich gulky neplatia. Jo, to vím. No, dobře. Měl bych se mu omluvit. Ale to bol celkom ťažký deň. Vladimíre, Co je? ale promiň, jako... udělal si dobrou věc, aspoň si je zabil. Jo. Kaže ti to Víš. došlo. Jsem takový agresivní člověk. To jo. A ještě jedna věc, jak se vlastně jmenuješ? Jsem to zapomněl. Já jsem Ruslan. Jo, dobře, moje jméno už znáš, takže to je Jo. jedno. A tady něco jenom odevzdám. Dík. Měj se Dobré. hezky. Jo, ahoj. Vypadá to, že Ruslan ešte spí. Nebudem zatvárať zbytočne. Nechám takto tu otvorené. Vladimír ešte tiež furt spí. Vypadá to, že ty si furt na hliadke, čo? Víš, v téhle době je to dost důležitý. No a jaké je vlastne tvoje meno? No, já jsem Igor. Igor. Dobre. Říkej mi, jak chceš. Dobre, Igor. Ja som Nikolaj. Těší mě. Ten, čo bol so mňou v tom... pri tom generátore sa volá Ruslan. A tento, čo tu spí, to je vlastne Vladimír. Stejně mě zajímá, proč to všechno takhle vzniklo. Dokážeme se ubránit, ale takovýma, dá se říct, i kravinama, co udělal ten Vladimír s tím raketometem, mohli jsme přijít od toho Ruslana. To je pravda, ale zase... Buď to bolo vlastne 50 na 50, keby to nespravil, tak tí príšerní nás tam mohli všetkých pozabíjať. To je pravda.
Stejně si myslím, že někdy mají slabinu, aby jsme je mohli zasáhnout na jednu ránu. A každopádne, chcel by si sa pripojiť k nám? No jasně, nevidím žádný problém. Vlastně nedávno mi umřel ten, dá se říct, i kolega, když jsem byl ještě pár 51. Jediný, že teda... A nic už. Ale nechceš držet teďka chvíli ty, Lidku. Chod sa tam niekde vyspať. Dobré ráno. Dobré ráno. Dal se mi hrozný sen. Jaký? A že semka přišli stalkři a všechny nás vyvraždili. Zase ti sní, čo? Jo. Dobrý ráno. Dobré ráno. Čím se tady povídá? No, zase tuto Ruslan mal ty svoje sny o stalkroch. A nedávno jsem zjistil slabinu těch potvor. No sa idoch. Jo, musíme je zasáhnout do oka. Jo, a taky jsem ještě taky něco našel. Neboj se, tentokrát to není nic hrozivýho. Svoji starou pušku. Jinak Nikolaj, Áno. nepůjdeme se podívat na povrch, až seženeme nějaký plynový masky nebo tak něco. Môžeme. Ducha... Já bych jich tu pár měl mít těch plynových masek, tak já pro ně dojdu. Ale teď na prvek? Áno. Můžu se přidat? Dobrý, tady máte ty plynové masky. Mám jen, počkej, já je mám vzal. Dobrý. Tak já mám jednu pro sebe ještě. No a pro tebe nemám. Máme tu jenom 3. Tady počkám. Dobre. Takže, Že s sebou nemám a nebudu riskovat. Dobre. Ale já tady počkám s ním, jo? no, Dobre. fajn, tak my dva půjdeme. Dobre, takže ďalšia zastávka. Smer povrch. No. Tak ideme. Jasný, Jasně. tak pojď. Hlavně Zavřete za náma dveře. No. A hlavne pozor. Dobrý, asi ji nasadím. No, mám já sebe, jdem. Počkaj, ja si to ešte zatiaľ nasadím. Dobre, mám. Dobrý, tak jdem. Shit, Ježiši. Ty to jsem nečekal, že to uděláš takovou škodu. Pozri sa do všetkých strán, len aby nás niečo nevyletelo. A to jsou taky starý to metra. Jdeme nahoru. Toto bude to najhoršia vec na svete. Pojď, jdeme. Jo, to je věšel, co jsem to otevíral. To zavřu. Dobre. Tak asi prehľadáme baráky. No, jdeme na to. Tak ty si vem tady ten, doma vemu tady ten. Dobre, keby niečo, krič. Jasný. Voda. Náboje. A to už je zhanité. Našel jsem masku a 2 ventily. No ja som našiel vodu, ale aj meso, ale to už je skazené. To moje nevypadá až Jo, tak. a ešte na vlastne náboje do brokovnice. Ježiš, fuj. Chudák. Ježiš, já v tom. Chudák. Pozri sa, čo je tam. Počkej, jak já to prozkoumám. Hromada nábojů, voda. No a vypadá to jako takový poloskažený maso. Jedno vypadá hodně skažené a to druhý není. Počkej, jak já tady odsud zahodím. No tak poďme. Můžeme jít. Dobre. Nejak. Tak kam jdem dál? No, tam ten vzadu ten barák. Jo, to sakra. Ježiši, tady někdo někoho prohodil oknem. A pak šel do toho baráku. A tak já se kouknu do toho baráku, počkej. Skúsim pozrieť tento modrý. Je to zamknutý. Skúsim tento tu pozrieť. Fuj. Našiel som ventily. Cože?
Super. A No. zkažený melouny. No, To tam já nechaj. radši vemu. O, poď ďalej. Poď. Jo. O, Jdem. pozor na pasť. Co to je? Počkej. Počkej, pojď to obejít. Co to sakra? Oh. To je nějaký blbej vtip. No ale jednu tu nálož vemu jako. Oh. Nikdy nevíš. Dobre, poď ďalej. O, to je hniezdo. To je hnízdo? O. Bacha, nech... No. O, Co to je? poď rýchlo. Zdrhej! Počkaj. Počkaj, strieľam. Nemôžem to trafiť. Teď jo! Ale, to je celý zašený. Preč, poď, rýchlo, preč, dosiaľ to. Ty jsi... Rychle zpátky do ukrtu. Ne, Bože, ešte to tam privedeme, sem do tohto zeleného Neviem. baráku. zavřej to rychle, pojď. Poď no. Ono to sakra. Bež. Možná to zvládne probouřit rychle, musíme rychle do základny. Musí to probouřit jak jsme někde, protože to by se mohly ty monstra. Co to sakra bylo ale? Neviem. Dveře jsou zavřený. O nie. Tam se dostat jinak. Igor! Počkej. Ne, počkaj! Nerob! Igor! Igor! Ruslan! Musím to vyrazit, první. To neviem, že sú celé dvere! Pripravím sa! Čakaj, vyťahujem samopal! Vyťahujem samopal! Strieľam! Dobrý, uteklo to. Poď, musím... Rýchlo do zónu, poď! Uteklo to. Čekej, rychle, musím sem dát. Rychle, musíme, počkej, já dojdu pro nějakou bednu, musíme to sem dát. Jasne. Dobre, dozadu, rýchlo, preč. Rychle. Tu sú hlavy našich... Jak? Jak se... Oni sú... Kde je Igor a Ruslan? Oni sú tu není!